Tři akrobati, jedno kolečkové křeslo, jeden bagr a neuvěřitelná odvaha. To jsou hlavní ingredience adrenalinového představení francouzského souboru Cirque in Extremis, které je nazvané prostě jen prodloužení, tedy extension. Tohle představení o reálné situaci ukazuje, že člověk v ohrožení potřebuje sílu. Zkoušíme ukázat, že riziko a síla jsou si blízko a podobné jako propaganda a skutečnost. Co si myslíte, že není možné, možné je? Cirque in Extremis jsou proslulí balancováním na soustavě prken a prázdných plynových bomb. Z jejich jakoby nenásilné ekvilibristiky na vratkých prkených konstrukcích se místy až tají dech. To vše pak umocní skutečný malý bagr, který se stává klíčovou rekvizitou celého představení. Měl jsem představu, že se budu hýbat ve velké výšce a řekl jsem mu to. Předcházející show, kterou jsme měli, byla v podstatě začátkem tohoto příběhu. Hledali jsme něco, co by bylo mnohem silnější než my, a bagr se ukázal jako dobrá cesta. A nemáte strach? Jo, jasně, máme strach, ale já ho zkouším. Představení Extension na letním akrobatickém festivalu Letní letná můžete navštívit až do 2. září s tím, že se hraje denně, kromě pondělí 27. srpna. Milan Řepka, Televize Praha.